pane trenére, gratuluji k výhře nad Německem 7-3. Máte za sebou druhý zápas na turnaji, druhé vítězství, tak asi ten nejideálnější vstup, jaký jste si mohli přát. Tak samozřejmě jsme sem přijeli, že chceme hrát o medaile. Tady tím zápasem se nám to povedlo. Víme už, že o víkend budeme ještě hrát a zítra vlastně máme další přípravný zápas, kdy si budeme moct něco vyzkoušet a připravit se na víkend. Po včerejší výhře nad USA jsme od asistenta slyšeli, že s výsledkem panovala spokojenost, ale s předvedenou hrou tolik ne, tak jak to bylo dneska? Pořád máme co zlepšovat. Určitě tam bylo zase dost chyb. To se zítra ukážeme a musíme pracovat na tom, aby bylo co nejméně, protože silnější soupeři by to určitě dokázali potrestat. Určitě vás musí těšit i ta střelecká produktivita. Dneska to tam fakt padalo, 7 gólů. Jo, my jsme si ukazovali před zápasem, že včera s Amerikou, hlavně v začátku utkání, jsme měli hodně příležitostí a chtěli jsme ještě nahrávat místo toho, aby jsme stříleli. Takže jsme dneska kluky nabádali už dopředu, aby se co nejvíc spali do brány a všechno tlačili na branku. A budete ale přesto dneska hráčům něco vytýkat? Možná třeba ty tři inkasované góly, nebo bylo tam pár situací, kdy trošku zaspala obrana? No to už jsme vytýkali teďko hned po zápase, ale určitě si to ukážeme ještě zítra zase před zápasem. A říkám, těch chyb tam bylo hodně, silnější soupeř by je potrestal. Dva zápasy, 6 bodů, máte už teda postup jasný, tak jak přistoupíte k tomu zítřejšímu zápasu? Trošku jste to naznačil, budete třeba šetřit některé klíčové hráče, nebo? No, šetřit určitě nikoho nebudeme, ale možná vyzkoušíme i nějaké změny ještě v sestavě. Máme na to prostor, tak určitě využijeme. Co říkáte na ty výkony, které tady předvádí Adam Benak, který má po dvou zápasech 7 bodů za 3 góly a 4 asistence? Pokloně měl taky hodně bodů a je zase o rok starší, tak já jsem jenom rád a Adam je skvělý hokejista a tady to potvrzuje.